Robert Vašíček, naše Praha 11, nemusíme se mít rádi, ale měli bychom si naslouchat. Naše Praha 11 založila program v roce 2014 na kritice Dalibora Mlynského, ale musím uznat, že to, co jsem tady poslouchal, tak mě daleko víc přišlo srozumitelné, to, co říkal pan Mlynský, a to z jednoho prostého důvodu, že za těch 750 tisíc jsme tady už mohli mít dvě psí hřiště, o které nám tady pan starosta neustále říká, že prostě na to peníze nejsou. A já jsem si teďka zhruba vzor dočetl, protože nám přišel pan Mlynského časopis Náš domov, že v loňském roce tato rada nezískala ani korunu dotací z magistrátu hlavního města Prahy. Tak sice v této souvislosti, jak je to možné, když v koalici sedí ANO, že radnice nebo respektive magistrát hlavního města Prahy, kde sedí taky ANO, nezískala ani korunu na dotací, protože pak byste nepotřebovali vytahovat 5 milionů korun z akciových společností. To je přece všechno spojitá nádoba. A pokud to prostě neumíte, no tak se musíte ponížit na tolik, abyste přišli k panu Mlynskému a zeptali se ho, jak se to dělá. Děkuju. Vzhledem k tomu, že jsem nezaznamenal k tomuto projednávanému bodu žádný dotaz, tak nepředpokládám, že by se v tomto případě mělo odpovídat.